Anička popustila uzdu své zuřivosti. Vylívá si to na bezmocném suchém ledu. Škodlivý škaredý ošklivý ocit uhličitý, který otepluje zemi. Dbej na to, aby pytel dobře přiléhal na stěny mísy.
na 40 km na jenom zlomí. Já se asi nepovedlo. A chuť je pašte. Už jsme pro děrově rychytali. To je lepší. Ale tak jako něco tu je. No tak ještě třeba přidejte trochu vody, ještě to tlašte. Tak ještě přidejte potřebnou vody nebo... To zaberte, jo, klidně pak tlačte, oni zase nerozlomíte, to byste museli být. Kolik té vody? Tady tam všechno, ještě přidám, ale... No a teď to, snažte. Než ho předvedete studentům, těším se do něčeho. Tak zkuste ještě třeba, ještě ty kusy dostaneme nějak k sobě. Lítá spíš tak jako všude, no, aby se to hezky promíchalo. Sojovka. Rozhodně ne.